krásný den. Já vám moc krát děkuju za ty všechny krásné výkony, které jsem měla možnost vidět a které mě udělaly velikánskou radost. Doufám, že budete dál takhle pilně na sobě pracovat a že třeba jednou vás uvidím i reálně tady u nás v Praze v divadle a že si budeme moct i potřást rukou a budeme moct spolu chvíli pobít. Takže doufám, že se brzy uvidíme, pracujte dál na sobě a těším se. A mějte se krásně. I would like to greet all the participants and the organizers of this wonderful competition. Dear participants, I wish all of you best of luck, sending you my best wishes and warm greetings from Armenia. Ahoj, já zdravím všechny účastníky, byli jste ta super. A i když asi nemůžu vyhrát úplně všichni, tak vzhledem tomu, že děláme všichni umění, tak asi největší výhra je stejně to, že to můžeme dělat. A s dobrým učitelem i svobodně. Takže vám přeju, ať vás to všechny dál baví. Díky. Ahoj, já vás moc zdravím. A chci říct, že bylo moc příjemné vidět, že je mezi váma takových talentů a že tolik lidí dělá takový krásnou věc, jakou je umění. A krásy není nikdy dost, tak vám přeju, ať vás to i dál baví a ať potěšíte co nejvíc lidí i okolo vás.